Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nikol a dneska vám budu vyprávět o Silent Twins, nebo taky o tichých dvojčatech. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte na malé self-promo, takže nezapomeňte na odběr kanálu a Instagramu a taky na to, že máme spuštěný prodej merče. Tak, důvod, proč se tenhle případ jmenuje Tichá dvojčata, je ten, že hlavními hrdiny tohohle příběhu jsou dvojčata June a Jennifer Gibbonsovi, které víceméně jako s nikým nikdy nemluvili, až na sebe. A to jim vydrželo nějakých 30 let. Potom ale celou věc překazilo úmrtí jedné z nich, které bylo ale víc než divné. No ale vrátíme se úplně na začátek. V dubnu roku 1963 se v jemenské nemocnici narodila dvojčátka. Prý jejich porod byl víceméně normální, jako nebylo tam nic divného, ale zanedlouho rodiče Gloria a Aubrey začali pozorovat takové divné věci, které jejich holčičky dělali. Zanedlouho na to, kdy začali mluvit, si totiž rodiče všimli, že jsou holčičky víceméně nerozlučné a že si mezi sebou vytvořili takový svůj speciální jazyk, kterému nikdo jiný nerozuměl. Když holčičky porovnali s jakýmkoliv prostě jiným dítětem, tak věděli, že na rozdíl od jiných dětí jejich holčičky mluví strašně málo, ale uzavřeli to s tím, že prostě nejspíš budou jenom hodně plaché a budou se stydět. V 60. letech minulého století, když děvčatům bylo 8 let, se rodina přestěhovala do Velké Británie a snažila se co nejvíc přizpůsobit a tak se rozhodla, že doma budou prostě mluvit jenom anglicky. No až na dvojčata June a Jennifer, které si ale pořád mluvili jenom tím svým vymyšleným jazykem. V tuhle chvíli už se o nich dvou začalo pomalu, ale jistě mluvit jako o tichých dvojčatech, protože s nikým jiným víceméně nechtěli komunikovat. No každopádně mluva nebyla jediná věc, která holčičky od ostatních odlišovala. Já jsem se dočetla, že velký rozdíl udělal i fakt, že oni dvě byly jediné žačky s černou pletí v jejich škole. No a díky tomu byly často šikanované, díky čemuž se vlastně ještě víc semkli k sobě. Šikana zašla tak daleko, že dokonce i učitelé často holčičky pouštěli dřív z hodin, protože doufali, že se tak prostě nepotkají po škole s dětmi, což by vlastně minimalizovalo právě obtěžování. No a tohle všechno způsobilo nejen to, že se stav holčiček zhoršil a ještě víc přestali mluvit, ale začali se vyhýbat i jakémukoliv očnímu kontaktu a odmítali cokoliv dělat, pokud nebyli spolu. No a asi si říkáte, že takovou svou speciální řeč a tady to stádium má spoustu dětí a hlavně dvojčat. To sice ano, ale tyto v drtivé většině případů po nějaké době přejde. Tady k tomu ale nedošlo. Když byly holky teenagery, tak se jejich mluva rozvinula tak, že pokud do té chvíle někdo přece jenom trošičku rozuměl tomu, co říkají, tak teď už nebylo rozpoznatelné ani jedno slovo. Navíc v tuhle chvíli odmítali mluvit s kýmkoliv jiným, odmítali číst a psát ve škole a když jedna něco udělala, druhá musela tu stejnou akci zopakovat a napodobit. Vypadá to, že se v jednu chvíli svého života, zhruba když bylo holkám 11 let, znovu rodina přestěhovala, ale jenom v rámci Velké Británie. Bohužel zase pro děvčátka byly jediné dívky černé pleti ve škole a tak šikaně neutekly. V tuhle chvíli přišly zase změny v jejich chování. Nejen, že byly neobvykle tiché, ale začaly se navíc pohybovat hodně pomalu, oblékaly se stejně, byly prostě víceméně kopie jedna druhé. Po spoustě let June řekla, že jeden den se vzbudila a byla sama sebou, ale druhý den se vzbudila a byla by s sestrou. A že si říkali, dej mi zpátky sama sebe a pokud mi dáš zpátky mě, dám ti zpátky tebe. V roce 1974 si medic John Rees vjel do školy, aby všechny děti zkontroloval, jestli jsou prostě zdravé a u té příležitosti je měl ve škole všechny naočkovat. No a všiml si dívek, které podle něho vypadaly a chovaly se jako panenky a na očkování prostě vůbec nereagovaly. No a tak upozornil ředitele školy, že všechno asi jako nebude úplně v pořádku.
Ředitel ale Johna prý hned uklidnil s tím, že to jako řešit nebude, že jsou prostě dívky hodně problémové a to je jako všechno. No, John se tady tím nenechal zvyklat a šel hned za dětským psychologem. Když ten slyšel všechno, co mu John řekl, tak si stál za tím, aby dívky začaly chodit na terapie. Tak se taky stalo a teda mimochodem dívky za všechna ta léta neviděla jenom tady toho jednoho psychologa, ale i různé psychiatry nebo psychoterapeuty. Ale to nikdy nezměnilo to, co dělali a dívky dál odmítali s kýmkoliv mluvit. No a co se týká tady toho prvního psychologa, ten je nakonec odmítl léčit, protože s ním dívky nechtěly mluvit a on tak řekl, že je prostě nemá jak léčit. O pár let později, v roce 1977, se dívky setkaly s terapeutkou jménem Anne Trehearn, která se soustředila na vady řeči a opět dívky odmítaly v její přítomnosti nebo dokonce na ní jakkoliv mluvit. Každopádně, co se stalo, bylo to, že když Anne odešla z místnosti, dívky mezi sebou zase začaly komunikovat a to se tenkrát Anne podařilo natočit. No a jedno se tenkrát Anne nezdálo. Přišlo jí, že June by s terapeutkou chtěla strašně mluvit, ale Jennifer ji nějakým jako způsobem drží naspátek. Prý u ní na terapii Jennifer tenkrát mlčky seděla, ale v jejím pohledu bylo cítit, že ona je tam ta silná. A tak terapeutku prý hned napadlo, že je June prostě nějakým způsobem svou sestrou ovládaná. Že to vypadalo, jako by June vždycky chtěla promluvit, ale Jennifer s ní komunikovala pomocí očního kontaktu a vždycky jí to jakoby zakázala. Navíc to, že dívky začaly mluvit, když byly sami, terapeutce alespoň řeklo, že s dívkami jakoby nebude nic špatně fyzicky, že se prostě jenom rozhodli uzavřít se před okolním světem. Takže první věc, která Anne přišla na mysl, byla ta, že by bylo nejlepší obě dvě sestry od sebe oddělit a poslat je do rozdílných škol. Doufala tak, že vlastně, jakmile budou dívky oddělené, tak si uvědomí, že nejsou závislé jen jedna na druhé, ale že pracují každá individuálně, což by mělo vyústit v to, že by dívky začaly normálně mluvit. No ale tenhle experiment šel víceméně hned do kytek. Prý se dvojčata ještě víc uzavřela a byla problémovější. Prý v jednu chvíli June nechtěla ani vstát z postele a museli jí vytahovat dva lidi. Její tělo bylo prý nehybné a skoro až bez známek života. Jennifer na druhou stranu byla hodně problémová a často se uchylovala k fyzickému násilí vůči ostatním studentům ve škole. Dál, když se dívky prý dozvěděli plán, že budou oddělené, prý se dokonce navzájem fyzicky napadli, křičeli a trhali si navzájem chumáče vlasů. No a jasně, když se tedy přišlo na to, že tenhle plán byl obrovský fail a dívky se zase setkali, prý se ještě víc přimkli k sobě a uzavřeli se před světem. Nemluvili ani se svými rodiči. Jediný způsob komunikace byl ten, že svým rodičům dívky sem tam psali dopisy, které jim nechávali na schodech. No a tak v pouhých 16 letech byly dvojčata nucená vlastně odejít ze školy. No a jasně, jakmile dívky nemuseli chodit ani do školy, víceméně se zavřeli ve svém pokoji a skoro nevycházeli. Kor když ani vlastně nemuseli s nikým komunikovat. A když říkám s nikým, myslím tím i jejich vlastní rodinu. S jediným člověkem, s kterým komunikovali, tak byla jejich mladší sestra Rosie, s kterou si sem tam hráli s panenkami, nebo si třeba vytvářeli různé fantazie, o kterých potom Rose říkali. K Vánocům jeden rok dostali dívky diář a tam si právě takové ty své fantazie a pohádky začaly zapisovat a prý si i tak nějak jako vybudovali lásku k psaní. A když jim bylo 16, tak i plánovali svoje příběhy vydat. No, ale ono to nebylo tak jako růžové, jak se může zdát. Většina těch příběhů podle všeho nebyla zrovna pěkná. Většinou se dělí ve Spojených státech, konkrétně v Malibu, a příběhy se často točily kolem mladých a atraktivních lidí, kteří ale páchali hrozné zločiny. Byli závislí na drogách, sexu a často se tam samozřejmě objevovala i smrt. Já jsem se dočetla, že si děvčata tak moc zamilovala psaní, že je přestalo zajímat hraní s panenkami a dokonce i se svou mladší sestrou Rose. Doopravdy se každopádně dvojčatům nakonec podařilo vydat knížku na vlastní náklady.
Obě byly mimochodem prý přesvědčené o tom, že budou jednou velmi úspěšnými autorkami, ale nic takového se bohužel v konečném důsledku nestalo. Vypadá to, že holky ale zanedlouho začalo nudit psaní jenom tak jako ledajakých příběhů a tak si chtěli trochu pomoct. Jo, začali experimentovat s drogama a alkoholem, dokonce začali sami páchat menší zločiny. V jednu chvíli se dokonce agrese otočila proti ním samotným, kdy třeba June psala do deníku o tom, že její sestra není normální a že se jí bojí. Jennifer zase do svého deníku napsala, že její sestra měla umřít při porodu a že by žádné dvojče nemělo zapomenout na to, že Cain zabil Abela. Netrvalo dlouho a dívky se uchýlily i k žhářství, díky kterému byly v roce 1981 zatknuty a díky čemuž vlastně byly později přesunuty do nemocnice s maximální ostrahou. No a tady to pro dívky nebylo ale vůbec jednoduché, protože když byly doma, tak tam nějak jako rodina tolerovala to, že jsou dívky prostě jiné. V nemocnici se jim ale o takovém přístupu mohlo jenom zdát. Byly jim tam předepisovaná vlastně antipsychotika, díky čemuž prý Jennifer začala vidět rozmazaně. V téhle nemocnici dívky musely být po nějakých 12 let a celou dobu si tam psali do svých diářů. Podle všeho se tam dívky cítili jako ve vězení, dokonce v jednu chvíli začali na doktora mluvit. Ten jim ale řekl, že se ven prostě rozhodně nedostanou a tak jsem se dočetla, že dívky dokonce psaly i dopisy na úřady a dokonce i samotné královně, jenom proto, aby byly propuštěny. Všechny prosby ale zůstaly bez odezvy. A tady to vypadá, že se jenom stupňovala agrese a nenávist vůči ním samotným a zase June do svého deníku napsala, že jeden z nich plánuje zabití té druhé, že je otrokem své sestry a že jí zajímá, kdo z nich vyhraje a jestli bez svého stínu zemře, nebo naopak, jestli bude konečně žít a tak dále. No, v roce 1993 se konečně dívky dočkaly a alespoň byly převezené na kliniku s nízkou ostrahou ve Walesu. Když ale dívky dorazily, doktoři si všimli, že je s Jennifer něco divného. Absolutně nereagovala. Prý v průběhu převozu nějak jako usnula a prostě se neprobudila a tak byla Jennifer prohlášena za mrtvou ve svých 29 letech. No a asi vás zajímá, jak reagovala June, když při posledním odloučení byla na tom vlastně tak strašně špatně. Ten efekt, který to na ní mělo, prý překvapil všechny, protože June z ničeho nic začala mluvit a dařilo se jí to tak, že by nikdo nikdy neřekl, že doteď vlastně nemluvila. Tohle celé ustilo v to, že June byla zanedlouho z nemocnice propuštěná a mohla žít víceméně normální život. V tomhle příběhu hraje důležitou roli i investigativní žurnalistka Marjorie Wallisová, která když se dozvěděla o tomhle případu, tak se prostě o něho začala ještě víc zajímat a přišla za rodiči Jennifer a June a ti pustili nejen do svého domu, ale i do pokoje samotných dvojčat. Tohle celé se stalo ještě ve chvíli, kdy byly obě dívky naživu, takže Marjorie měla šanci za dívkami do nemocnice přijet a zkusit si s nimi nějakým způsobem promluvit. No a co zarazilo asi všechny byl fakt, že dívky z Marjorie začaly doopravdy mluvit a nějakým způsobem na ní reagovaly. Sama Marjorie říká, že dívky chtěly být díky svým příběhům známé, ale co je nejhorší je fakt, že jak tak Marjorie procházela deníky dívek, přišla na to, že se June doopravdy cítí kontrolovaná svou sestrou, o které mluvila jako o svém tmavém stínu, který na ní dohlíží. Jennifer na druhou stranu psala o sestře jako o své úhlavní nepřítelkyni. Svou sestru prý popsala jako obličej neštěstí, bídy a vraždy. Jo, tohle jste asi nečekali, že? Anne se v tom začala víc dloubat a zjistila, že i ve starších denících sebou sestry nadmíru pohrdají a že se sami sebe až skoro bálí. Tak jak Anne tenkrát vysledovala, tak to ve skutečnosti doopravdy bylo. June se doopravdy strašně své sestry bála a na druhé straně stála Jennifer, která celou tuhle věc jakoby řídila. Když June chtěla promluvit, Jennifer jí to zakázala.
Když June chtěla dál od své sestry, ta to zase neschvalovala. No a teď se dostáváme ke smrti Jennifer. Anne říkala, že jenom pár dní předtím, než Jennifer zemřela, šla do nemocnice a tam s oběma mluvila. Jennifer prý přišla a řekla jí, Marjorie, Marjorie, budu muset umřít. A začala se prý smát. Marjorie se jí zeptala, jakoby proč, že není nemocná, že je zrovna budou propouštět do nemocnice s nižší ostrahou, tak v čem je jako problém. No a Jennifer jí na to odpověděla, protože jsme se tak rozhodli. Marjorie prý v obličeji Jennifer viděla odhodlání a fakt, že to myslí vážně, že se dívky prostě doopravdy rozhodly, že jedna z nich bude muset zemřít proto, aby druhá mohla doopravdy žít. No a tak Marjorie na nic nečekala a obrátila se na doktory s tím, co jí dvojčata řekla. Doktoři ale odvětili jenom to, ať se Marjorie nebojí, že jsou přece pod neustálým dohledem. No a v ten den, kdy dívky odjížděly z nemocnice, prý ráno Jennifer mluvila o tom, že jí jako není úplně dobře, ale jak vyjížděli z areálu, tak prý Jennifer dala June hlavu na rameno a řekla, konečně jsme venku. No a potom upadla do takového skoro až koma, z kterého už se prostě neprobudila. No a bylo zjištěno, že Jennifer měla problém se srdíčkem, prý kolem něho měla nějaký otok. Ale i tak se doteď věří, že zatím bude stát možná něco víc, že to celé prostě nesedí. Jasně, není žádný důkaz o tom, že by nějakým způsobem Jennifer přijala jed nebo něco takového. Mohla si ale přivodit jako problémy se srdíčkem jenom tak, protože chtěla a byla přesvědčená o tom, že musí umřít. Jasně, doktoři si mysleli, že třeba prášky, které mohly dívkám dávat, mohly způsobit tyhle problémy, ale June byla její dvojče, dostávala ty stejné prášky a stejně nikdy žádný problém neměla. June prý do svého deníku napsala něco o tom, že má hysterický smutek, ale Marjorie říká, že když June viděla jenom několik dní po smrti své sestry, že byla v dobré náladě a mluvila, jak kdyby se vážně nic tak strašného nestalo. June dokonce řekla, jak jí smrt její sestry jakoby otevřela a dovolila jí být sama sebou. Řekla jí prý podle všeho, že Jennifer musela umřít a že jakmile se obě dvě rozhodly, která to bude, že je povinnost June teď žít i za svou sestru. To podle všeho June taky dělá doteď. Pořád by měla bydlet ve Velké Británii a teď už teda žije normálním životem, kdy mluví jako každý z nás. Když se jí kdokoliv zeptá na její minulost a na to, proč byla 30 let potichu, tak řekne, že se se sestrou prostě na tomhle domluvili, že nebudou mluvit s nikým jiným než jedna s druhou nahoře v jejich pokojích. No a tohle bude za mě pro dnešek všechno. Já si moc ráda vyslechnu, jak se vám dnešní příběh líbil a hlavně, co si myslíte, že se stalo, nebo proč vlastně Jennifer umřela. Já se budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!